Ve Stavovském divadle v centru Prahy byli oceněni nejlepší designéři u nás. Do nominace se po dlouhé době dostali mladí a šikovní tvůrci do 30 let. Tento fakt bere ředitelka Czechgram designu Jana Zielinský jako pozitivní posun kupředu. Zejména u těch modních návrhářů oni vlastně úplně vytlačili taková ta klasická velká jména. A Adam Kost, Lenka Vacková a vlastně Lukáš Spilka, to jsou tři modní návrháři, kterým všem je pod 30. Předávání cen se osobně zúčastnila i primátorka hlavního města Prahy Adriana Krnáčová. Podle ní je nezbytné, aby hlavní město podporovalo tyto události, které významně prezentují naši metropoli. V tom vidíme velký přínos nejenom pro Prahu jako takovou, ale zejména pro mladé designéry. V kategorii grafický designér si odnesli cenu trojice tvůrců Tomáš Brousil, Matěj Chabera a Jakub Korouš, kteří vytvořili novou vizuální identitu kondomů. V kategorii designér roku uspěl Jan Čapek za vytvoření PET lahve pro minerální vodu. Nejlepším ilustrátorem se stal Jan Šrámek, který spolupracoval například na výstavě Paneland. 12. ročník Czechgram Design nakonec zcela ovládla favorizovaná Nastasia Aleníková, která byla zvolena designérkou roku. David Vilček, Televize Praha.